Že? Mori? Forti? Dele. Forti, záda. Nádhera. Jo, já tady ho. Dele. Tak to musí udělat. Hop, hop, hop. Tak, pánové, pojďte do prostoru, pojď. Balón. Jo, přihrávka tou brankou, jo, jednou, to znamená, pojď, pokud tam prostě tě. Ej, to čo bolo toto? Čo? Riffy? Hej, se pospí. Sam. Fotí. Ty, zavri, pojď už, teraz! Dobře, no foul. Je. Dobře, Benny. Hej! Pojď. Hej! Vlastně jen tak! Jsi tam, Digi. Jsem tam? He said, if you have time in the middle, try to run right behind. Yeah. Máš, tu so? Tojo, go! Nádhera! Forty, otoč. Tam! Dej! Dej mi, Uldo! Hej, Ziffy! Zifty, pojď. Fichy. Čo to bylo? Pánové, stačí Víťa prout zase. Brány máme nechat? No, brány necháme. Víťa pněte zase, jo, 4 šístky a rek je pořádná, jo, jdeme. Můžeme odrátit. Jak se vykusnete, prosím, platky jenom říkám za důležitou.